Nazdar, nazdar. Tentokrát trochu jinak. Řeknu to takhle. Znáte ten úžasný pocit, kdy se vám podaří fakt, ale fakt luxusní bitva, zachráníte to, vyhrajete to. No, a on pozval kámoš, jestli byste mu nedělal denní mise, takže to, co se vám podařilo úplně na jiném účtě a ne na tom svém. Měl jsem tedy z té 14, což je pětkový prémiový tank s omezeným matchmakingem do šestek. Abych to tedy neprotahoval, tak tentokrát bez větších a dalších keců jdeme na to.